Pičo, já jsem do toho. To nás vytrupí, pičo. Jo, bez tak, no, dívej. Ty vole. Ty vole. To jsme viděli, kámo. S těma autama. Víš o to už, kámo? Yes, to už, nice. Hej, autíčko, Benu. Jaký? Jeep, kámo. Hustý, to bych bral. No, vystavu asi, když je tak pomalé. On tebe zastavil to. Ne, nech toho. Hej, přestaň. Hej, to vydáme na YouTubeko. Brno. Brno. Hej, nech toho, už přestaň. Já chci mít pěkný video z toho, kámo, hej. Kam to jde do píče, kámo? Hej, tady jsem, ne. Natočme. Jo, já to natočím. Čau lidi. Ty seš debil, hej, to zastavilo, kámo. Jeden do kras, jdem. Lidičky, jaký auto mám vzít, lidi. Jo. Lidi. Až pojďte, vytrupte to. Piča, pojď. Pojď, kurva, pojď. Já nemůžu, protože já nevím, no. Pojď, prosím, pojď. Škoda. Jo, ty vole. Jaký jsi se ukáž s jménem? To bude jméno, počkej, kde je? Ne, bez jména zas. Hej, ten je šestivazový. Jo, no, teď. Pojď. O, zajímavé se. Jo, dík. Ještě jeden postav, ještě jeden. Kde? Pochá, Pepo, tady na bok jdeš. Pojď otočím si to tady. Kam to jde? Do Budapeště?